koupili vstupenky a ty vstupenky mají na sobě čísílko. Jestli jste je ještě nezaházeli anebo tak z nudy nerozšrotovali tak, že už to nejde přečíst, tak to nedělejte a uschovejte, protože v průběhu dnešního večera budeme losovat věcné ceny. Takže uschovejte, jo? Možná jsem to měla říct trošku dřív, ale nebo jestli někdo to třeba snědl, tak prostě smůla. To už se nedohledá. Ne. Kdyby zítra, tak se jmenuje naše poslední CD a už je mu nějaký ten rok. A říkám to proto, že teď bude to Kdyby zítra, ale my už se jako pokoušíme, už začínáme pracovat na dalším, takže doufáme, že do roka a do dne se ho dočkáme. Co? Už pilně pracuje, kam už máme. Pilně pracuje, někteří už mají jako nadděláno, některé to. Ano, Kuba s Kačerem dělali kliky, ale nesmíte si představovat Kačera, že dělá kliky, jo? Dělali takový ty kliky, klik, takový něco. Metronom. Takže teď taková poměrně k zamyšlení, kdyby zítra skončil svět. Zítra skončil svět a to nás jednou nemine. Chtěl bych vědět, co z mých vět projde mi a co mine. Kdyby zítra skončil svět, to z nás nikdo nevidí. Alespoň bych zjistil hned, co je Bohu do lidí. Lásku se zas obrátíš.